letět za mlhu, ale... Tak ahoj, víte to novou vlogu, dneska máme sobotu. S Teuškem tady. No. A my jsme měli takový pohodovější dopoledne a Honza akorát odjel na trénink a já se chystám s kamarádkou jenom si sjet do centra pro něco dobrýho, protože jsme se dlouho neviděli. Tak jsme si říkali, že se sjedeme jenom do centra pro něco dobrýho a možná si tam dáme kafe. Moc se tam asi neprojdeme, protože venku je úplná neskutečná mlha a máme tady 0 stupňů momentálně. Takže si to pak asi vezmu k nám domů tady a budem tady s Teušem na pohodičku. A chtěla jsem vám ukázat, co mám na sobě. Tak jdem na to, protože za chvilku tady bude. Tak. A na sebe si beru tady ten teplý svetr ze Zary. Už ho mám asi 4 roky. Ty moje klasické džíny, oblíbený. A dala jsem si pod to ještě silonky. A k tomu mám tady ty nazouváčky. A vlastně nekoukejte, beru si čepku stejně, protože tam je fakt zima. Dneska ráno mi malám na procházce umrzly uši. A pak mám tady k tomu takovýhle krásný kabátek z manga. Má takovou krásnou barvu. A... Tak první čaj latte v životě z etapy. Dobrutka to teda je. Připomíná mi to hrozně zimu. Tak, omlouvám se za svůj červený nos, ale byli jsme akorát s Teušem teď na procházce, ještě se vyčurat rychle. Máme něco okolo 6:30, kamarádka teď odjela. Užili jsme si super odpoledne, teď jsme ještě kecali tady x hodin, protože jsme se hrozně dlouho neviděli. Ale co jsem vám chtěla říct, že jsem dneska ochutnala svoje první chai latte v etapě v Karlíně a ježišmarja, to byla taková dobrota. Já jsem se toho hrozně dlouho bála, jak to bude chutnat, ale říkala jsem si, že za zkoušku nic nedám, takže jsem si ho dneska poprvé dala a jsem z toho úplně neskutečně mile překvapená, že to bylo fakt jako výborný. Takže si myslím, že to bude teď taková moje slabost, když si budu chtít něco dobrýho dát. Bylo to teda akorát teda hodně sladký na mě, hlavně u konce. No a my tady s Teušem teď... Kde je táta? Kde je táta? No a Honza nám dneska odjel na Karviný na zápas konečně, se obnovila liga, tak kluci mohli odjet a zítra hrajou první zápas, tak jsme za to všichni rádi, že už konečně se to začalo nějak dít a už konečně zase můžou dělat celkově ten fotbal, na který jsou zvyklí. Ty opatření, které vůči tomu byly, úplně být nemuseli, protože si myslím, že fotbalová liga měla ty opatření pořádný a testovalo se pravidelně každý vlastně týden 72 hodin před každým zápasem ligovým. Pak to vlastně stopili z ničeho nic. Takže jsem ráda, že se liga zase obnovila a že už zase o víkendu budou moc normálně hrát tak, jak jsou zvyklí, protože díky tomu se nám zase celá sezóna letos posune. Vlastně hrajou podle mě, pokud všechno bude podle toho, jak má, tak do nějakého 23. prosince a je to vlastně den před Vánocema, měli jsme trošku jiný plány, ale tak jak už asi víte, u nás se bohužel plánovat dopředu nedá, teď jsme to zjistili opět, že prostě lepší někdy něco nerezervovat, ale snad to dobře dopadne. No a já teď nahrávám vlog, který doufám, že vyjde zítra. Poprvé snad v životě se mi povedlo, já se hrozně omlouvám za to, že mám červený. Jo, to je fixka. Jo. Já se omlouvám za to, že mám červený nos, ale venku je fakt zima. Máme tu 3 stupně teď dneska, takže jsem úplně taková rudá celá. A já teď natáčím. Já teď nahrávám ten vlog, ještě potřebuji k tomu dělat pár věcí a fotku. A myslím, že zítra vyjde možná dřív.
na takce celá o půl pátý, ale tak to už vy dávno uvidíte tam ten. A to by bylo asi dneška všechno. Měla jsem to takový pohodový po tom všem, co se odehrávalo v minulých týdnech, tak jsem si řekla, že prostě tu sobotu budu mít dneska takovou pohodičkovou a nebudu nic moc řešit. A do věcí doma se pustím spíš až zítra. Pak jsem si ještě koupila pár věcí jenom v drogérce, tak vám ukážu. Protože jsem si ještě potřeba zastavit pro zubní pastu. A ještě jsme se pak stavili ve sklizenu, tak tam mám pár věcí, co mi kamarádka doporučila, tak se vám s tím pak ozvu, až budu v kuchyni, ale teď se mi úplně nechce z toho gauče stávat. No čo je? No čo je? No čo je, prdelko? No čo je? To by chybí taťko, veď. Tak a já si jdu k tomu ještě pustit seriál, který jsem teď na Netflixu objevila. Jmenuje se to Marcella. Je to fakt úžasný, takže pokud nevíte, na co koukat momentálně na Netflixu nebo celkově, tak určitě si to pusťte, doporučuji to, má to 3 řady a je to takový ten seriál, který skončí díl a musíte se hned podívat na další, takže já už jsem skoro ve 3. sérii a je to fakt úžasný, takže určitě pokud nevíte na co, tak se na to běžte mrknout, protože je to fakt super. A já si ho jdu pustit a jdu k tomu dodělávat ještě nějaký věci, možná si teď s ním rovnou tu véču, protože už mám docela hladík. Tak já se jdu do toho pustit a mám tam teda rýži, spicy mayo, sojovku, lososa, granátový jablko, tu mořskou řasu, to wakame, teď se nejsem jistá, avokádo, mrkev, okurku a tady ty fazolky, já vždycky zapomenu, jak se jmenuje. Tady tyhle fazolky, počkejte. Tady tyhle fazolky zelený, ty výborný. A je teda naprosto úžasná, teď úplně nevypadává mě samozřejmě, jak už je to zamíchaný, ale je to fakt jako dobrota a je to fakt hlavně hrozně sýtý, takže já to mám třeba na 2x klidně. Dneska jsem to měla takový pozdní oběd a teď to mám jako véču. A ještě tady možná zelí. Jo, a možná ještě červený zelí. A jak se jmenují ty fazolky? Tady mám plno jich. No bohužel nevím, no. A koukám na to, na tu mučelu. A tady máme teouška dole. Už hrubka, jak si můžete všimnout a možná i slyšet. Tak, krásně dobré ráno, dneska už máme neděli a já mám teda k snídaní tady ten větrníček, co jsem si včera nesnědla, je karamelový a je z kavárny můj šálek kávy. Pak jsem si udělala k tomu kavčo se sojovým mlíkem a tady máme pak našeho malýho prdělu. Co? No. Který teda dneska musím říct, že spinkal, viď, až do 9:45. No. Jsme se vyspali dneska bez táty. Že jo? Já jsem vám včera slibovala, že vám ukážu ty věci, co jsem si koupila, jsou to takové drobnosti, ale kdyby to chtěl někdo vidět. Koupila jsem si teda zubní pastu, to vám asi úplně ukazovat nemusím, ale počkejte. A Danku jsem si teda ještě koupila, nebo takhle, koupila jsem si nový tyče Puka. Pak další věc, co jsem si teda koupila v DMku, byl tady ten sprchový peeling. A je to teda svůní lesních plodů a vanilky. I přes tu roušku to teda nadhne. Vonilo, tak jsem si ho koupila
podle mě to stálo 20. Vonilo, tak jsem si ho koupila, podle mě to stálo 20. Tak. A pak jsme byli s kamarádkou ve Sklizenu a já jsem si tam podle mě koupila jenom tady ty tři věci. Tady tenhle zelený ledový čaj s jasmínem a s citronem. Jo, ledový zelený čaj s jasmínem a citronem. Ještě toho nemám dopitej, ale je dobrý. Mám to i teda kamarádčin a ta měla bioledový čaj s meduňkou, levandulí a grepem. Zase to má takovou krásnou dozičku. A moje mamka dělá zázvorový syrupy, takže ji to asi dám, protože se to podle mě dá klasicky jakoby tím zacvaknout. Jakože se to zakonzervuje. Tak ji to asi dám, protože si myslím, že je to pěkný a je to skleněný, takže proč to nemůžu zbytečně vyhazovat věci. Pak jsem si tam koupila poslední dvoje semínka. Překvapilo mě, že to bylo fakt jako za pár korun. Dusala to do směs a vlastně tam jsou slunečnicová semínka, loupaná, dýňová semínka, lněná semínka. A pak jsem si koupila klasický dýňový semínka. No ale já jsem si teď upravila, počkám, až mi trošku doschnou vlasy. A něco si s něma udělám a ráda bych, když já zase koukám podle mě do toho viewfinderu, omlouvám se hrozně. Prostě to je hrozný nezvyk koukat jenom do toho hledáčku. A to už jak mi to teď chrupká, tak nevím, jestli ho slyšíte. Byli jsme teď na dlouhý procházce. Ale chci dneska natočit video, už mám to všechno sepsaný. A potřebuji to stihnout do 2 hodin, protože pak hrajou kluci od 2 fotbal, takže bych se ráda podívala na ně konečně po tak dlouhé době. No a takhle vypadá bohužel naše třetí místnost. No. To je prostě, když máte nějakou odkladací jednotku a takhle to dopadá. Takže se doufám na to dneska vrhnu. Tady mám teda podzimní a vánoční věci, to jsem si teď vytáhla. Ale doufám, že dneska uklidím ten pingpongový stůl. No jako toho tam není hrozně moc, ale prostě tady máme krabice prázdný, tady je prázdná krabice, tady je taška úplně zbytečná, tady mám kufr, který dlouho teď asi nepoužiju. Takže bych to jako ráda uklidila, ať to tady máme uklizený a vypadá to líp, no. Takže tak. No a samozřejmě, jakmile jsem se jako nachystala, že budu natočit to video, tak náš soused začne sekat trávu. Já tady to prostě nechápu, je ono už půl druhý, aha. Ale prostě nechápu, jak můžeme neděli někdo sekat, jako já chápu, že to taky jako nepsané pravidlo, ale v neděli, jako když to řeknu loupě, má na to momentálně celý týden a no tak nevím, jestli to půjdu natáčet, protože jsem ho chtěla natáčet v ložnici a on samozřejmě seká u ložnice teď. Já tohle úplně nesnáším. No tak pan pořád seče, tak jsem se rozhodla, že si teda udělám ten oběd. Tak už to mám v troubě, dělám si pizzu. A udělám, nebo takhle. Dodělám tu fotku k dnešnímu vlogu, co má vyjít, ať to mám hotový. Aspoň takhle zabiju nějak čas tím, že musím čekat, až to dodělá. Takže oběd je hotov. Trošku se mi to tady chytlo, ale to vůbec nevá. A mám tam klasický rajčatový protlak s kořením na pizzu. Pak tam mám mozzarellu. Mám tam teda tentokrát salám, mám tam paprikáš. To byla taková moje slabost, co jsem si koupila v pátek v obchodě. A jenom jsem to pak zakápla po tom, co se to udělalo. Okraje jsem si namazala klasickým olivovým olejem. Na to jsem si trošku dala olivový olej z chili a nahoru jsem si namazala parmezán. A vypadá to úžasně. To je konec flákání a jdu se vrhnout na tu třetí místnost, fakt.
nakonec to bylo tak hrozný, jak jsem zamyslela. Ale mám to hotový, jenom tady mám asi 3 tašky tředěnýho odpadu, tak jsem zvědavá, že to pak vynesu, ale jsem ráda, že to mám hotový. Tak už, co děláš? Tak jo, co blbneš? No já vím. Tak přeju vám krásný úterý. Teuši, co blbneš? Nech toho. Já jsem zatím dneska ještě doma, protože jsme potřebovali něco ještě rychle koupit jenom do stavebnictví. A když máte ten papír na to, myslím, že OSVČ, tak vás se tam dostanete. Takový tip jenom, kdyby někdo potřeboval něco. A teď jsem se vrátila tady za Teušem, za chvilku vyrážím. A nevím, jestli to je nějaký teď trend, to počasí venku, ale to je hrozný. Tady je zase, opabračím z něho, jak se teď na mě dostal. Hnusně, zima, mlha. No já jako nevím, ale já asi za chvilku vytáhnu normálně už jako zimní bundy, protože to není sranda. Tahle. A hlavně to vstávání ráno. Jako mě se absolutně vůbec nechce vstávat, jsem dneska byla ráda, že jsem mohla vstávat trošku později. To já už co blbne, jsem to já, no já vím. Já jsem mohla vstávat trošku později, protože abych se vyspala. No a včera jsme ani na nic nenatáčeli, viď? Řekni, my jsme byli u pana doktora na veterině. Asi hodinu jsme tam čekali jenom v čekárně, protože tam měl před náma asi 3 nějaký 2 kočky a jednoho psa. Tak nám to trošku díl trvalo tentokrát, ale ono jako co budete natáčet, že jo. Když tady ten nervóza malej tam furt chodil dokola. No. Já jsem teď klasicky přiletěla domů z práce. Jenom jsem rychle dala před vařit nám večer. Dneska to bude taková klasika, krutí maso na pánvi a k tomu jsem dělala pečenou zeleninu, batáty, klasický brambory a mrkev. A ještě jsem si dala prát prádlo, protože jsem převlíkala peřiny a prostěradlo. Tak to pak musíme převlít s Honzou, až se oba dva vrátíme domů. A já teď letím zase pryč. Tak, my máme teda po večer. A já se dopustím teda do něčeho dobrýho a budu dělat ty skořicový šneky z kemptýho těsta. Tady, ježišmarja. Tady mám recept, ještě vám ho dám z dolů do popisku. Je to jednoduchý, akorát to trvá trošku díl, vzhledem tomu, že to musí nakynout tak hočku. Ale je to fakt dobrý, takže se jdu do toho vrhnout a máme na ráno něco dobrýho. Máme středu, že jo? A já jsem se nechystala do práce a vlastně mi včera večer došlo, že jak je úplně ten podzim, tak já mám, nebo my s Honzou oba dva máme potřebu každý večer si dát jako něco sladkého, nebo jako ne sladkého, ale máme jako chuť na něco. A vlastně 2 večery pozadu jsem dělala tenhle puding. Zapustří se to. Od doktora Edkra, ta pravá vanilka, ta premium pudding z kousky vanilkového lusku a musím říct, že ten je teda jako neskutečně úžasný. Se omlouvám, já vypadám ještě, jak kdybych vstala, což jsem si vstala před 20 minut, když jsem taková ještě ospala. Ale ten je fakt jako vynikající, jako s tím klasickým pudingem od toho doktora Edkra se to rozhodně nedá srovnávat. Takže tady tenhle můžu určitě doporučit. Mají ho i často ve Slavách, buď podle mě v Bile, anebo v Tesku. Já jsem teď kupovala podle mě ve Slavě v Tesku, ale to už tam asi nebude, to bylo minulý týden. A
Ještě by mě zajímala jedna věc, teda, kterou jsem teda dávala na Instagram, ale jestli máte rádi studený nebo teplý puding. To si myslím, že je takový hrozný, jako prostě jsou buď lidi studený, anebo lidi teplý. Já jsem vždycky ráda jedla teplý, já jsem vždycky ráda jedla ten puding studený, ale vzhledem k tomu, že Honza hojí teplej a vidím ho, jak ho hojí, tak si ho musím dát taky, takže spíš hojím takový jako poloteplej, nebo spíš polostudenej, nebo polovychladlej. A je teda fakt jako výborný, já tam tady do toho dávám jenom piškoty a je to fakt dobrota, no. A včera vlastně večer jsem dělala, ty kinutyšniky, to jste viděli s tou skořicí. Tak si jich pár vezmu teď do práce. Ať mám k čaji nebo ke kafíčku a jdeme vyrazit, ale jenom jsem se vám chtěla podělit tady o tyhle výborné pudinky, protože ty jsou fakt jako úžasné a myslím si, že na ten podzim jsou úplně takový ideální jako dezertík. Tak dneska už máme teda pátek a já se chystám jak jinak než do práce, ale ještě jsem vám chtěla ukázat, co si dneska beru na sebe. Mám zase tady ten kabátek z toho manga. Pod tím mám takový lehký svetřík, takový kremovo-bílej hodně. K tomu si beru ty mam jeans klasický a oblíbený bílý vodky. I když, co si budeme povídat, venku už na to úplně počátku není, ale tak jsem se celý den stejně v kanceláři. No. Za mnou ta dyně je taky dobrá, ale to jsem si nestihla ani vyříznout. No nic. Takže to by bylo z mého outfitu všechno. Tak a to by bylo z dnešního vlogu všechno. Doufám, že se vám líbil. Doufám, že byl i záživnější než ten minulejší, ale to tak občas prostě chodí. A já už tady ten vlog stříhám momentálně, tak doufám, že vyjde zítra, jak si předplánuju, ale hrubý střih mám na nějakou hodinu a půl a teprve jsem se asi proklikala v prvních 15 minutách. Tak doufám, že to stihnu všechno, ale tak ještě to vyjde později. No, no nic, tady nebudu tady okecávat. Tak a já budu ráda, že začnete odbírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak se zatím mějte krásně. Ahoj.